Takže já vás zdravím u králíku znovu. Helejte se, dneska má tady tato samice. Dneska má 32. den od připuštění. Včera jsem ukazoval, že si začala dělat hnízdo ze sena. A dneska tady už vidíme, už si škube chlupy. To znamená, že dneska už to přijde, jo, pokud už to nepřišlo. Já takhle jenom nahlídnu dovnitř. Panečku, už to přišlo, ona už okotila. Tady už máme mladý. To znamená, že já je půjdu zkontrolovat, teda co pak tam máme, jestli tam není něco mrtvýho, kolik jich je a v jakém soustavu. Takže rovnou tady využiju ty dvířka nový. Ale musím se odložit telefon. Takže já jsem samici přinesl jídla aspoň mrkvičku, ať má zájem o nějaký žrádlo za odměnu. Tak teďka tam dozadu, jak mám ty dvířka, tak ty teďka zavřu. Pomezím mi přístup do králitárny, respektive do toho. Tak, teďka jsem jí teda omezil přístup do matečníku a půjdeme zkontrolovat mláďata. Tak, já bych chtěl ještě nejdřív říct si to, že než si začnete hrát s mláďatama králíka, než začnete jít do hnízda, tak byste si měli uvědomit, že vaše ruce by neměly třeba smrdět od benzínu. Zkrátka neměly by se tam jíst, když zrovna vylezete z jámy spod auta, jo? Takže abyste měli navoněný ruce různýma olejema, to nedělejte, jo? Pak můžete o celý vrch přijít. Zrovna tak já neriskuju ani to, abych měl ruce navoněný od mejdla, jo? Prostě normálně, normální stav rukou, žádný smrady, nic, žádný voňavky. Pokud vás vaše králíci znají a znát by vás měli, tak jsou na vás zvyklí a na váš zápach taky. Čili je tam nějaká určitá dávka důvěry mezi váma a ta by měla zkrátka tak nějak fungovat. Já vám teďka ukážu samici. Ona byla ze začátku chviličku taková trošku vyplašená, že se nemůže dostat do hnízda, ale už na to zapomněla. Ukážu, co se děje dál. Takže tady je všechno jasný. Zároveň já jsem si připravil takhle krabici se senem, do kterého já přendám pomaličku hnízdo a budu kontrolovat mláďata. Jo? Dělám to proto, protože chci zjistit, v jakém jsou stavu. Může tam být třeba mrtvola, mláděte, jo. A to pak není dobrý. Zase opět to, a to tam může smrdět a tak dále. Čili ta kontrola je preventivní. Já pak budu vidět počet kusů, kolik jich tam je a zkrátka všechno. Takže já jdu na to. Holka to koume, chtěla by se tam podívat. Nemá šanci ovšem. Leda tady jde zepředu teďka, že by tam vezla. Všechny jsou živý, paráda to je, nebudu je přindávat, vidím na ně krásně. Ukážu vám jejich stav. Hele, omlouvám se, možná vám to musím ukážu, jo. Nebudu je ani vyndávat, protože dívejte se na to, jo.
já je krásně můžu zkontrolovat tady na začátku, jak to je, jak to má krásně v tom hnízdě tady hnedka na začátku, tak tohle to jsou dnešní kousky narozený. Všechny je mám živý a je jich tam minimálně 8. Udělala mi holka radost, hnízdo má parádní. Jdu to teďka dát dohromady zpátky. Na jedný jsou, to je na nich vidět, že mají zakulacený bříška, jo. Čili, podívejte, já jim to teďka, já jim to rovnou přikryju, protože tady je všechno v pořádku. Jo, taková kontrola mě ve finále stačí. Hnízdo je suchý. Parádička to je, hele. Holka se snažila. Jo. Tak, ta je tady slyšela zepředu. Šla mi to tady malinko zkontrolovat. Myslím, že všechno uvidíte ve videu. Tak. Ještě říkám, někteří lidi nebo tvrdí se, že se může stát, že i samice zakouše z toho důvodu, že vidí, saháte do hnízda. Jo, říkám, stát se to může, ale pravděpodobně je to proto, že pro ní budete jako cizí člověk, nebo budete mít na sobě nějaký pachy. Čili na to pozor. A jinak, jestli mě sežere, tak to bude po naučení pro mě pro příště. Berte to, že já se tady na tom taky učím. I na tom systému celým, tadyhletom. No helejte, tady má teďka zavříno, já jí to večer ještě otevřu a pak přes noc jí to zavřu, nechce, aby mi tam spala. Přes noc jí to zavřu a pak ráno otevřu a pak znova zavřu. Tady leta už pak bude mít režim. Ve finále ho pak budu chtít mít jenom, aby ten režim fungoval jenom na ranní krmení. Jo, uvidíme, je to pro mě experiment s touhle samicí úplně poprvé, takže mladých tam má dost, budu muset být opatrný, jo? Taky si nejsem jistý v kramflecích. Takže tolik od králíků dneska. Já myslím, že to je perfektní tady. Viděli jste, jak ten matečník funguje dobře. Jo? Prostě ty hnízda si ty samice dělají tady vepředu. Díky tomu, že vchod jí uděláte v záru. Jo? Teďka má vchod zavírací, což je další výhoda. Právě pro tadyhle tu kontrolu, že tam samice neleze a nevyhání vás a tak dále. Jo? Já jí to teďka teda ještě otevřu, protože já vůbec nevím, kdy ona porodila. No, mohla být před hodinou, já fakt nevím. Takže má otevřeno. A je to, hele, jo, to je konec, ani tam koukám neleze. A teďka tam leze, teď tam nakukuje. Jo, ale vidíte, že mrkvička je i pro ní teďka zajímavější. Tak dáme holce vodu. Má tady nedostatek. A necháme ji bejt. A hele, udělala mě radost, má spoustu mladých. Takže mějte se pěkně.